tradičnú slávnosť a skvelú jarmočnú atmosféru na jubilejnom bardiovskom jarmoku si prišli okrem množstva pozvaných hostí vychutnať aj delegácie z partnerských miest, s ktorými zástupcovia samosprávy mesta Bardiov udržiavajú už dlhoročné vzťahy. Momentálne tu máme 27 hostí zo zahraničia, z Chorvátska, Poľska, Česka, z Francúzska máme tu viceprimátora, takže tešíme sa naozaj tej bohatej návšteve z Českej republiky, z troch miest, z Přerova, z Mikulova, z Českej Lipy. Naozaj úžasný pocit, aj veľmi pekná atmosféra v tomto nádhernom prostredí tohto kláštora. Ja som v Bardejove poprvé. Moc mě to mrzí, že jsem nemohla v předchozích letech přijet, ale to přivítání úžasné, město je krásné, má úžasnou historii a jsou tu skvělí, přívětiví lidé a věřím, že se sem budeme stávat častěji. Já jsem v Bardejově již po čtvrté a vždycky se sem těším, jako náměstí je krásné i ta atmosféra, která na jarmarku panuje, je úžasná, takže je to vždycky i pro mě událost. Pre hosti byl připravený bohatý kulturní a spoznávací program. Piatkové dopoludnie patrilo komentovanej prehliadky obnoveného kláštora Františkánov a príľahlého kostola svätého Jána Krstiteľa. Jeden z mála hodnotných barokových oltárov, ktorý sa nám zachoval, bol pôvodne oltárny obraz krstu svätého Jána Krstiteľa. Včerejší program byl nádherný, lidé se veselili, je vidět taková ta soudržnost lidí a dnešní program prohlídka tohoto kláštera a jeho zachování a jeho obnova se velice povedla a je to opravdu takový skvělý počin pro to, aby historie byla zachována pro budoucí generace. Takže moc Bardějovu fandím. Mně se ta rekonstrukce moc líbí, jako jsem rád, že i v Bardějově využíváte evropské dotace a že se daří jako staré věci rekonstruovat, takže je to jako úžasná práce. Na jarmoku v Bardejove sme skoro každý rok. Veľmi sa nám tu páči, je tu veľa stánkov, hlavne tých remeselných a tie najtradičnejšie nás veľmi zaujímajú. Je tu vždy skvelá atmosféra a všetci ľudia sa na seba usmievajú. Všetko dobré, vítajte u nás, cítite sa u nás príjemne. Ďakujem.